Takže tu si vezmu, to nevidíte, takhle vypadám. Takže takhle vypadám v mojí nové vesničce. Jak vidíte, tak tady je moje stará, kterou... Moje stará, počkejte, dám jenom, že tak tohle ne, nevím, jak se to, jo, tady, takhle to vypadá, jo, to moje stará, takhle vypadá, bez těch různých budov, tak, takhle hotomout, je blbá, takže já jsem si dal to víno, to je ten klan nasa klan, takže určitě se do něho můžete přihlásit. Tak, jak to vypadá. A můžeme se jít asi podívat tady do vesničky. V vesničku jsem tady dneska Game Mind si tady přestavuju. A tady můžu něco ataknout. Nevím, tak ale asi se mi to spíš nepovede. No, to se mi asi nepovede. Ale záleží, jaké budu mít štěstí. Možná jako, že bychom si tady mohl změnit na miniony. Sakra. Jsem dal miniony, aby budu... No jako, dobře se to docela povedlo. Nečekal jsem. Tesla. Takže tak. Umřel nám tady za jedno, 12%, super. Tak podíváme se na něho. No, jako. 18%, no. A já se na něho vždycky dívám, tak se asi na něho můžeme, to nás nezajímá, nebo jestli se na to chcete podívat, takhle vypadá, no jo. To v level 5. Tady jsem prostě udělal. Kanon. Dobré, dobré. Mám vizáři. Makemp na level 5, nebo co to je? Tomu tak říkám. Tak, to je. Tady se nám dělají a jedeme asi tu. Tady se mi dělá Spell Factory. A tady Wizard Tower mám už. A pak se mi tady ještě dělají vizáři. To se mi vylepšuje, počkat, tady. Tady se mi vylepšuje Valbreaker, nebo jak se to jmenuje. Tu mám Morta, na který pak možná můžu to zrenovovat, nebo jak se to říká. Tady pak to taky postavím možná. Ale za kamerou určitě, no. Nevím, jestli za kamerou, ale bohužel. Strašně málo diamantů. Takže já bych vzal tohle. A to nebudu posouvat. To asi nebudu spíš posouvat. A je to moje nové video, takže určitě jsem byl šťastný, kdybyste dali tak 50 lajků. A jestli to je víc takových videí, tak mi můžete když tak dát odběr, no. A kde je elixír? Jo, a pak ještě, tady mám strašně hodně divných. Tak, a tady, jestli chcete vidět, jak se jmenuje ten klán, tak se jmenuje tady, čekajte. Tak ukážu tady NASA klán Čech. Vím, že to divný název, ale bohužel. Tak tady je nějaký Tobík, to je to se sice já na starém, ale takhle vypadám na starém, ale tam už nehraju ani moc, takže to je na nic, nemá tam ani vesničku, ne, co to je. A jsem lídr, takže akorát, když tak mi napište do těch, do, teďka mi to vypadlo, do komentářů, jestli chcete, aby jsem ten klan uzavřel třeba, nebo aby byl celý, nebo prostě
aby byl otevřený, nebo aby jsem vás tam mohl jenom tak pozvat, protože mě to je fakt úplně jedno, jestli to bude otevřené, zavřené a nebo invitnuté, jakože. Já myslím, že to může být asi pro dnešek.